Takže, vážení přátelé, budeme pokračovat v tom našem povídání o francouzských katedrálách. Já jsem minule hovořil obecněji o katedrálách, jenom tak krátce zopáknu, že katedrála je vlastně každý biskupský kostel, to je z hlediska faktického, a pak katedrála z hlediska architektonického, tu charakterizuje to, že má věnec kaplí, neboli tedy takzvaný katedrální chor v závěru. Bývá to trojlodní nebo pětilodní stavba, často bazilikálního typu. Mívá transept, mívá trojosé průčelí s dvou věžím, ale nemůže to být i pouze jedna věž v průčelí. Může mít tedy rozetové okno a důležité pro katedrální prostor je to trojíčlenění katedrální stěny, jak to uvidíme ještě i dále, a to na tedy chorové oblouky nebo tedy oblouky v mezilodních arkádách. Následuje triforium, nebo, jak uvidíme, jak je to v případě katedrály Notre Dame Empora, no a pak je tedy okenní zóna. Gotická architektura a zvláště tedy katedrální gotika využívá takzvaného logicko-tektonického systému, to znamená, že konstrukce křížové klenby nám umožnila to, že ty tlaky síly jsou přenášeny z těch čtyřech bodů do opěrného systému, což umožňuje vlastně odhmotnění stěny, která je pak vyplněna vitrají. To je a to světlo, které pak proniká právě těmi vitrajemi, tak jak na to narážel i opat Siger, o němž budeme ještě dále mluvit, to byl opat kláštera v Saint-Denis, tak to světlo skutečné je transformováno skrze vitraje v to světlo duchovní. My už jsme minule začali katedrálu v Saint-Denis, já jsem tady řekl, že tam se právě rodí tento architektonický typ. Hovořili jsme tady o určitém podílu lokálních francouzských škol na vytváření tedy toho typu katedrálního kostela, a k té syntéze tedy dochází v místech, kde zároveň vzniká francouzská centrální moc, tedy v Île-de-France, a respektive tedy ten impuls vzešel z prostředí Saint-Denis, což je dnes součást Paříže, původně to bylo mimo hradby Paříže. Původně Saint-Denis byl galo-římský hřbitov, první kostel tam již byl údajně ve 3. století. Řehoř Turský připomíná mučedníky svatého Dionýzia, svatého Eleutéria, svatého Rustika. Tito mučedníci byli vlastně sťati na Montmartru a pohřbeni právě zde. V roce 475 zde údajně svatá Genoveva Saint-Genevi, také vlastně patronka Paříže, vystavila baziliku, kterou popisoval právě známý Řehoř Turský. Ta bazilika byla rozšířena za krále Dagoberta někdy v těch letech 628 a 639. Tehdy tedy jaksi kostel měl celou řadu ostatků, že dokonce vznikla taková tedy legenda o tom, že tu baziliku vysvětil sám Kristus. Prvním pohřbeným zde byl Karel Martel. Ten zemřel 741. Karla Martela jsme vzpomínali v souvislosti s odražením Arabů u Poatie. Za Pipina Krátkého vlastně došlo ke zvětšení té merovejské baziliky a víme, že právě ta bazilika tedy
karolínská, nebo byla vysvěcena 22.775 za účasti Karla Velikého. Byla zde tedy krypta a indicie tady napovídají, že ta starší bazilika byla pod vlivem stavitelství italského. Nová dynastie Kapetovců, respektive můžeme tady vzpomenout Huga Kapeta, který zemřel 1008, a Ludvík VII, jaksi velice se právě o to opatří Saint-Denis zajímali a v klášteře byly napsány první oficiální vlastně dějiny země, byly zde uloženy také královské insignie, to si prosím zapamatujme, protože tenhle ten určitý model pak také, protože Karel IV. Navštívil několikrát Saint-Denis, tak byl uplatněn také do určité míry i v Praze. Podle Falza do toho datovaného roku 813 Karel Veliký daroval Francii klášteru v Léno a opati měli být tedy jakýmisi senešali francouzského království v době nepřítomnosti krále. Představa byla taková, že tedy ta ideová představa, že francouzští králové jsou vazali zdejších mučedníků. Další vlastně další pokračování vlastně té stavby je tedy skutečně pak za opata Sigéra. Opata Sigéra musíme připomenout velice výrazně, byla to významná osobnost, známe, tady bych chtěl připomenout právě úžasnou stať od Ervina Panovského, který se právě zabýval opatem Sigérem, respektive hledal tam takovou polemiku mezi opatem Sigérem a Bernardem z Clairvaux, protože Bernard z Clairvaux je tedy jeden z protagonistů cisterciáckého řádu, je současník opata Sigéra, kdy tedy právě Sigér psal, že je třeba Boha uctít tím nejcennějším, co je nám k dispozici, nádhernou architekturou, zlatými nádobami, neboť zlato je to nejdražší a adekvátní pro ostatky mučedníků, ale také tedy drahé kameny, které připomínají krev mučedníků, zejména rubíny. A tedy můžeme říci, že právě byl to tedy opat Sigér, který se pustil do nové stavby. Víme, že ta opat Sigér byl opatem v letech 1081 až 1055. Byl to přítel a důvěrník francouzského krále Ludvíka VI. A jeho následovníka Ludvíka VII. Rozhodl tedy kolem roku 1137 o významné přestavbě a propojení kostela s opatstvím, které bylo rovněž královskou rezidencí. Sigér začal vlastně s přestavbou odstupní západní strany, to vidíme vlastně zde, protože ten kostel vlastně mohl fungovat celkem v provozu dále a víme tedy, že se inspiroval možnou inspirací pro něj, mohly být i některé římské stavby, protože ten trojportál, který vlastně se tady objevuje poprvé, tak mohl být právě inspirací právě u římských triumfálních bran. Zároveň tam vlastně umístil také ono kruhové okno, onu rozetu, kterou tam vidíme. Ovšem uvidíme ještě v detailu, že právě zejména teda ta podoba těch portálů a některých těch článků je ještě poplatná právě té románské době. Ještě se tam výrazně jaksi uplatňuje ten segment, to oblouk, nikoliv
tedy ten Spitzbogen, tedy ten oblouk lomený, tak jak ho známe pak z vrcholné gotiky. Po dokončení přestavby západní strany, někdy v roce 1140, se Sižér pustil do úpravy východní lodi, navrhl nové kněžiště, aby vlastně tam pronikalo co nejvíce světla. Byl to i Sižér, který právě do toho kněžiště s tím věncem kaplí umístil pak do oken vitraje, o níž jsem již tady mluvil. Můžeme říci, že stavba byla dokončena 11. června 1144, došlo k vysvěcení za přítomnosti krále a opatství se stalo prototypem staveb královského významu pro celou vlastně severní Francii. Roku 1231 započala přestavba hlavní lodi, no a za vlády dynastie Sanžů tedy se pak byly ještě další úpravy. Co je pověstné pro Saint-Denis, to je to, že Saint-Denis bylo zvoleno jako pohřebiště francouzských králů. Můžeme říci, že až na tři výjimky se Saint-Denis nalézají ostatky všech monarchů panujících od 10. století až do roku 1789. Někteří panovníci ale byli pochováváni jinde a právě byl to zejména francouzský král Ludvík svatý, který se zasloužil o to přenesení těch ostatků právě z jiných míst do Saint-Denis. Zase například právě Chlodovík Chlovis byl původně pochován v opatství Saint-Genevieve, které založil. Takže tady vidíme ten skutečný význam Saint-Denis. No a poslední tedy také teda vlastně dodatečně pohřbena těla dalších panovníků. Ten osud Saint-Denis zejména chci připomenout, tedy během francouzské revoluce byla část hrobek například z revolučních orgánů otevřená, těla byla zakopána do dvou masových hrobů opodál, velkou část hrobek však zachránil archeolog Alexandre Léonard, tedy právě on ty náhrobky prohlásil za umělecká díla, tím zůstaly zachovány, ovšem zanikla bohužel právě taková centrální kaple rodu Valois, která byla z renesanční doby a ta byla zničena. V Saint-Denis tedy nebyl pohřben popravený Ludvík 16. jeho manželka Marie Antoinette ani sestra Alžběta Bourbonská, ty byly vlastně pochovány nejprve u kostela svaté Máří Magdalény a tedy podobně tak tedy byl pohřben na velmi nectně Dauphin Ludvík, který zemřel na tuberkulózu, který byl pohřben v neoznačeném hrobě pobříže tedy věže Templu. Roku 1806 pak to pohřebiště zase otevřel Napoleon Bonaparte, ale královské pozůstatky ponechal tedy v masových hrobech a během Napoleonova exilu znovu nastolení Bourboni přikázali po pátrání tedy po tělech Ludvíka 16. a Marie Antonety a tedy ty pozůstatky pak byly tedy převezeny do Saint-Denis a uloženy roku 1815 v kryptě a tedy znovu tedy k takovému obnovení došlo v roce 1824. Takže prosím, to je k té stručné historii a podívejme se teď na tu uměleckou podobu katedrály Saint-Denis. Tady je ukázka opěrného systému a to je ten věnec kaplí
v závěru, že s opěrným systémem, který je poměrně jednoduchý, ukážeme si pak, že třeba v Chartru je ten systém daleko, daleko složitější, ale tady jde o novum. Tady vidíme půdorys, tedy ještě jednou nejprve byla postaveno to západní průčelí, že pak se pokračovalo tou východní lodí a dále tedy chórem. Ten chór, tam vidíte, tam jsou právě ty kaple věru a to je ta hrobka rodiny Valois, která byla zničena. To pohřebiště je v samotném presbytáři. Tak. Podívejme se, jak vypadá hlavní portál. Ten má ještě romanizující charakter, sochy také. Sochy jsou provedeny ve vysokém reliéfu, jsou tedy ještě svázány s architekturou. Ten portál, samozřejmě celý kostel, byl pak v 19. století velice silně restaurován Violetem Lidickem, ale v podstatě můžeme věřit těm některým, zejména ikonografii. Tady je, prosím, detail toho portálu. Vidíme tam Krista, vlastně, který přichází při druhém příchodu, při posledním soudu, má rozpaženy ruce, že zde vlastně andělé nahoře drží arma Christi, tedy nástroje Kristova umučení. Značnou část těch nástrojů, že pak získali francouzští králové, trnovou korunu Ludvík svatý a tak dále. Jsou zde apoštolové a proroci a zde pak stávají z mrtvých živí, tedy z mrtvých lidé při posledním soudu. Zde pak vlastně vidíme lidi, kteří jsou uváděni do ráje, zde pak ti, kteří jsou zaháněni do pekla. Tady pak vidíme takové symbolické, jaké je vyobrazení třeba duší v lůně Abrahamově. To je takový slavný námět a v těch archivoltách třech je 24 apokalyptických starců. To je taková důležitá věc, to je pak také součást mnoha portálů. Tady vidíme ještě detail, že Krista nebo Boha při posledním soudu, tady vidíme pohled právě na toho, na ty duše v lůně Abrahamově. Vidíme tady anděla strážného, vidíme tam také apokalyptické starce s hudebními nástroji. Tady je krásný pohled na ty duše zaháněné do pekla. Apokalyptičtí starci. Podívíme se na ten charakter draperie, ještě, který je jakoby vykreslen, že je zde sice náznak určité plasticity tvarové, ale přece jenom zvláště v té draperii ty sochy ještě se vyznačují právě tím romanizujícím stylem a také ten ornament, který tam vidíme, náleží ještě tedy do té fáze spíše romanizující. Součástí toho portálu jsou také Panny Moudré a Pošetilé. Tady vidíme ty panny, které drží vlastně ty lampy, že ty Panny Moudré a Pošetilé, ty jsou vlastně před obrazem posledního soudu, to jsou ty panny, které poznali ženicha, že a obrátili lampy své a ty panny Pošetilé, které tedy patří k těm, to je ta cesta jaksi zatracení. Tady to dobře vidíme, tady jsou ty panny, které mají obráceny ty lampy.
Co je zajímavé, že dnes je tam sice kopie, tak součástí vstupu do kostela byly také dveře, které byly původně z bronzu, dnes tam samozřejmě kopie, a ty dveře nechal také zhotovit opat Sižer, byly opatřeny scénami z Kristova života. Je to taková ta tradice těch stupních dveří pojednaných umělecky, jak jsme to viděli už třeba u svaté Sabiny, že, nebo jsme to viděli v Itálii u svatého Zena ve Veroně, že v Magdeburku románské dveře jsou třeba v Gnězně. Takže tady také vidíme právě takové bronzové dveře s opatem Sižérem, který je tam zobrazen na té scéně z poslední večeří. Tady je ukázka, řekněme, té kopie těch původních dveří. Levý boční portál je spojen s místními svědci, jak už jsem řekl, hovořil jsem tady o mučednících Divišovi, Eleuteriovi a Rustikovi, těm je právě věnován tento boční portál svědcům, kteří byli tedy popraveni na Montmartru. A snad pro zajímavost ještě právě ten střední portál byl zavřený. O tom provozu katedrály hovoří třeba pan profesor Zukále, ten upozorňuje, že střední portál, ty dveře středního portálu byly otvírány výjimečně, je tomu tak i v Římě dodnes, kde se ta střední brána otvírá jenom na Grande Jubileo, a vstup do katedrály byl těmi bočními portály. Velice často právě tím třeba portálem mariánským, protože skrze Marii se kráčí, tedy, nebo Panna Marie je mediatrix, prostřednice, takže lidé vstupovali do té katedrály mariánským portálem. Tady jsme u toho levého portálu, kde vidíme vlastně podobné sochařské provedení, že na tympanonu se objevuje Eleuterius Rusticus, že tedy místní svědci, kteří jsou spojeni s opatstvím Saint-Denis. Na těch portálech, podobně jako na románských portálech, se objevují náměty, které jsou spojeny s časem, a tedy objevují se tam jednak tedy symboly zodiaku a jednak symboly měsíců. Tady vidíme symboly měsíčních prací, které známe vlastně také pak z kalendárií středověkých rukopisů. Již jsme to viděli v románské architektuře, v románské době, kde právě takovéto to téma zodiaku a téma měsíčních prací bylo, kdy zároveň vlastně je konfrontována věčnost, kterou reprezentuje Kristus, s tou časovostí, která běží tou vesmírnou časovostí a tou časovostí na této zemi. Tady vidíme ukázky právě těch prvků. Tady ukázky ještě právě jsou, kdy v těch archivoltách jsou pak scény právě se zajetím ještě těch svědců, o nich jsem tady mluvil, Rusticus a Eleuterius. Tady vidíme ten romanizující charakter té figury. Tak. A to je ten druhý portál, že, jak jsem řekl, Rusticus, Eleuterius, místní svědci, že je tady představena celá vlastně legenda, dokonce nahoře je poukaz na ten relikviář s ostatky. Tady jenom detaily ještě. A tady právě na tom pravém bočním portále, na tom levém portálu byly teda ty měsíce, zde jsou pak znamení zodiaku. Tak, tady
Tady vidíme, tam štíra. Povšimněme si také zdobení těch sloupů takovými šupinatými motivy, že na těch hlavách, na těch hlavicích pak jsou různé zvěrné motivy. Tady vidíme detaily. Tak. No a já už jsem tady hovořil o těch mladších portálech. Tady se vlastně dostáváme do 13. století, do tedy, kdy skutečně vrcholí ta dostavba klášterního kostela. Tento portál nebyl určen veřejnosti, ten byl z té strany vlastně kláštera. Bohužel také on byl za francouzské revoluce těžce poškozen. Jsou tady zase vykoupení, zatracení, můžeme si představit, že tam byl také zřejmě poslední soud, ale tady jsme již to vrcholné fáze gotiky kolem roku 1240-1250 a vidíme, že ty figury nabývají na plastičnosti, často vlastně už je tam navozen ta podoba téměř trojrozměrného prostoru, že ty andělé mají výraznou ponderaci, když jsme si promítali ty starší sochy, že tak ty měly takové statické jádro, že tady jsou bohaté draperie s trubkovitými záhyby, že znovu zdůrazňují s výraznou prostorovostí a se smyslem pro detail. Tady vidíme právě tady jsou ti zatracení. A v těch archivoltách se pak objevují různé scény ze života Krista a Panny Marie. Tady to je přes tu fragmentárnost vidíme, že jde o nádherné pojetí tedy celé té stavby. Možná, že ještě, když jsem tady hovořil o Sigérovi, tak Sigér také tedy hovoří o té symbolice té stavby, říká, že 12 sloupů, které podpírají vysoké klenby, představují 12 apoštolů, zatímco tedy symbolika portálu, tři portály, trojici boží, že, a tak dále. Můžeme říci, že právě ta symbolika vychází z té stavební podoby klášterního kostela. Tak. Tady jenom taková ukázka opravdu té vynikající kvality provedení architektonickou, vidíme tam, kde jsou to téměř plně plastické tvary, naturalistické, listové, to už jsme v té fázi skutečně vrcholné gotiky. Podívejte se ty krásné detaily květin a těch rostlinných motivů. No a dostáváme se tady k tomu, tam jsme byli, to byl jižní portál, k severnímu portálu, který je královský, to je zvaný královský portál. Ten portál je mariánský, ale vidíme tam postavy starozákonních králů. Je tam postava Panny Marie na Trimo, že tady vidíme postavu Panny Marie na Trimo, ta postava je celkem plně plastická, ten portál je také ze 13. století, z poloviny 13. století, i když ty figury oproti té postavě Panny Marie, která je daleko progresivnější z hlediska sochařského, má takovou výraznou ponderaci, tak ty postavy královské, které jsou na tom portále, to jsou postavy starozákonních králů, ještě tedy mají takový uzavřený charakter
ale pak už ty postavy dalších starozákonních králů a zejména ty scény ze života svatého Dionýzia, svatého Diviše jsou daleko, daleko živější. Tady vidíme pohled na ten portál. Já, tady jsou detaily těch figur. Vidíme, že ty postavy králů stojí na takových konzolkách figurálních. A tady vidíme stětí svatého Diviše, že jak si bere tu hlavu do svých rukou. A povšimněte si těch postav, těch starozákonních králů, kteří tam jsou, to jsou také starozákonní králové, protože vlastně tady se odvozuje do určité míry právě, ještě to uslyšíme v Remeši, ta tradice francouzské monarchie od krále Davida, neboť právě údajně francouzští králové byli pomazáváni olejem, který byl přinesen z nebe, olejem, který měl být tedy pomazán David i Šalamoun. A je tady vlastně naznačena taková kontinuita té posvátné monarchie, a našlo to pak odezvu, zejména v těch takzvaných královských galeriích, což vidíme v Chartru, v Remeši, ale částečně i v Saint-Denis, to jsem trošičku zapomněl. Tady se podívejme ještě na ty detaily, vidíme, že ty postavy jsou ještě protažené, mají takový charakter, téměř jsou Francouzi tomu typu postavy říkají figure column, ještě důsledněji to pak uvidíme v Chartru. Tady velice zajímavá je ta postava právě Panny Marie, která má už jaksi trošičku výraznější charakter. Tady ještě detaily. No, tady poznáme krále Davida, který stojí vlastně na tom zvířeti, které má takovou liru. Je to zřejmě opět vlastně to zdůraznění, to vítězství na tou disharmonii, je to onen osel, o tom ještě ale budeme tady hovořit. Tady jsou krásné ty konzoly, že dole pak ti dráčci a ten vrcholně gotický ornament. Tady pak máme takovou jako mučednickou scénu, že s výraznými detaily. Tak. No a dostáváme se i dovnitř té katedrály v Saint-Denis. Tady je ta mladší loď ze 13. století, ale starší tedy presbytář z doby opata Sigéra. Tady vidíme to trojdělení stěny, to jsou ty oblouky, tady to je triforium a pak je tam tady ta okenní zóna. A vidíme tady pohled tedy do toho presbytáře, kde jsou ty hrobky francouzských králů. Tak tady je krásně vidět to odhmotnění té stěny, který umožnil tedy opěrný systém, tedy pohled do interiéru Saint-Denis. Takovým vždycky mohutným pilířem byly ty svazkové pilíře na křížení, kde vlastně byly svedena ta žebra z té obrovské klemby, která musela překlenout teda ten prostor křížení. Vidíme, že když se podíváme do té lodi, ještě jednou tady střihnu, je to takový nepřetržitý rytmus vertikál, které nám dávají také dojem prostě takového božího řádu a je to tam skutečně obsaženo. Tak. Mluvil jsem tady o vitrajích. Řada těch původních vitrají tam byla zničena, ale je tam několik vitrají, zejména v chóru, které pochází ještě z doby opata Sigéra. Tady pohled na křížení, transeptu a hlavní lodi.
A toto je onen závěr, že vidíme tam triforium, které umožní vlastně odhmotnění té stavby. A tady jsou pak již ten samotný závěr. Chci jenom říci, že vedle toho, že se tam uplatnili architekti, jak se tam uplatnili také, jak jsem řekl, lidé, kteří dovedli pracovat se sklomalbou, vitraje, dokonce máme doloženy mozaiky v kostele Saint-Denis a o zlatnických pracech jsem již tady mluvil. Tady je pár ještě detailů ze Saint-Denis, snaha o takové odhmotnění stěny a některá umělecká díla, jako tato alabastrová Madonna, tady je ovšem již mladší, toho století, ještě romanizující Madonna. A tady je ukázka jednoho z těch starších oken z doby opata Sigéra. Právě ta sklomalba, jak už jsem tady naznačil, byla docela důležitá, protože ona vlastně opravdu transponuje to světlo, které přichází zvenčí, v takovéto světlo duchovní. Mluví se často o metafyzice světla, to je také Sigérovo okno. A toto je velice slavné, často reprodukované okno, tedy objednané Sigérem s tématem proroka Jese, kde vlastně tam vypučí ten proutek z kořené Izajová a představuje to vlastně rodokmen Kristu. Tady vidíme detail. Ještě jednou detail toho. Některé náměty jsou tam velice originální. Na těch vitrajích, tady je třeba 7 darů Ducha Svatého, ale objevuje se tam, tady vidíme zase zobrazeného opata Sigéra. Sugerius apt, že je tam dokonce označen. Tady ještě pár ukázek těch původních sigérovských vitrají. A tady je takový pozoruhodný námět, který máme ozřejmen ještě tím nápisem. V každém tom okně ty scény jsou ozřejměny latinskými sentencemi. Jde o mystický mlýn svatého Pavla, kde je prezentován vztah obou zákonů, kdy je přemílán starý zákon na nový zákon a je vlastně ten zákon zbavován plev. Ještě jednou detail. No a nás zajímají i náhrobky. Velmi zase krásnou studii o náhrobcích napsal Erwin Panofsky, který má takovou typologii právě středověkého náhrobku, mluví o typech třeba Gizantu, to jsou patrové náhrobky, že Saint-Denis je skutečně takovou, řekněme, jedinečným místem, kde právě ty náhrobky máme. Tady k tomu těm náhrobkům ještě třeba připomenout, že vyšla i pěkná studie francouzského badatele Erlana Brandenburga o tomto pohřebišti. Možná ještě tady trošku víc zdůrazním, že právě ta myšlenka toho jednotného pohřebiště především vykrystalizovala za Ludvíka svatého. Já ještě tam dám takový celkový pohled, kde promluvím o té koncepci toho pohřebiště. Tady se omlouvám trošičku, tak tam musíme jít na začátek. Tak, tady to asi je nejlépe. Kdy vlastně Ludvík svatý, který přinesl z Royamont, to bylo z cisterciáckého opatství, ostatky tedy a jeho následovníci v tom pokračovali, tak vpravo byly ty náhrobky, které byly spojeny s Merovějci a Karolínci. Je tam náhrobek Karlomana, Pipina,
Karla Martela, Chlodovika, který tam byl přenesen ze Saint-Genevy, a vlevo pak jsou pohřbeni kapetovci, že, takže tady vidíme skutečně tedy takový jaksi výraznou prezentaci. Tady pak je oltář nejsvětější trojice, že, který jaksi kde byly slouženy zádušní mše, že za ony panovníky. Takže to jenom tak k té koncepci, zase si to pamatujme, prosím, protože Karel IV. Se tady zřejmě inspiroval pro ty náhrobky přemyslovských předků, kdy on vlastně také naznačil tu kontinuitu s předchozí dobou, tak jako to naznačil francouzský král Ludvík svatý. Takže to by bylo, tady se podíváme ještě na některé náhrobky pak v detailech. Tak. Ty náhrobky jsou často, to jsou plně plastické figury s portrétními rysy, že muži mají pod nohami lva jako symbol vladařů, ženy a biskupové mají pod nohami psa jako symbol věrnosti. Tady vidíme právě třeba ony psy. Jsou tam i náhrobky kovové, zas tady mám otázky těch kovových náhrobků, řada z nich tam jistě zanikla za francouzské revoluce. Takže prosím, tady máme ještě ukázky, podívejte se právě na ty nádherné náhrobky, které jsou ze 14. století. Součástí vlastně těch náhrobků někdy byly takzvaní pléránti. To byly postavy mnichů, že jakousi pohřebního průvodu. Ty náhrobky byly ozdobeny drahými kameny. Byly polychromovány, takže byly barevné. Tady vidíme právě ty pléránty a postavy zemřelých panovníků. Tady jsme pak na konci 14. století, že tam i součástí by tam byly takovéto živoucí figury. No, tady je jenom ukázka právě toho opěrného systému, s kterým se pracovalo. Tak. Vidíte to odhmotnění stěny, figury v technikách. A tady to ovšem už je právě to pokročilé 14. století. Takže tím bych zakončil povídání o bazilice v Saint-Denis, kde byly položeny vlastně základy trojosé průčelí, rozetové okno, opěrný systém, věnec kaplí. No a budeme pokračovat dále jednou katedrálou, která vlastně vyrostla v poměrně krátkém čase. Katedrálou, která je téměř kompletně dochována, včetně vitrají, i když samozřejmě i francouzská revoluce ji postihla, a to v souvislosti právě s relikvií Marína Závoje, že, který a úcty k černé soše Černé Panny Marie, která byla spálena stejně jako Závoj Panny Marie za francouzské revoluce. I Chartru hrozilo nebezpečí, že katedrála bude zbořena, ostatně Remeši a Notre-Dame také. Tak a my se vrátíme zpátky. Do Chartru. Tak. Chartres je poměrně malé město. Ve středověku mělo kolem 10 000 obyvatel
ale mohlo si dovolit opravdu vlastně takovou obrovskou katedrálu. Podobně tomu je s Remeši a jinými francouzskými městy. Toto je takový pohled na katedrálu, když jsem ráno šel od nádraží, že byla krásně osvětlená ta západní část té katedrály. Ta katedrála je dominantou města, vždycky byla dominantou města, jsou takové grafické pohledy, jeden z nich si za chvilku ukážeme, který nám to zvýrazňuje. Toto je pohled na Chartres ve středověku. Ta katedrála byla uzavřena domy. Ta katedrála, k té katedrále nevedla žádná přímá cesta a těsně okolo té katedrály byly tedy měšťanské domy, velice dobře nám to ukazuje tenhle ten plánek. Součástí tam vidíme ještě další stavby. Vidíme tam také, co je důležité, biskupský palác, že protože katedrála v Chartres byla katedrálou biskupskou, zatímco Saint-Denis to bylo opatství, že a vidíme tam tedy to sevření té katedrály těmi městskými domy. Toto je půdorys vlastně katedrály a podívejme se teď na její stručnou historii. Ta sahá do 4. století. Prvním biskupem byl svatý Betharius, biskup Chartres, že existuje takzvaný Vita Sancti Betari, tedy život tedy svatého Betária. No a podle legendy z 9. století se měl tedy biskup modlit před oltářem Panny Marie a jaksi byla mu darována socha z nebes, Virgo Partitura, černá socha Panny Marie. Zapomněl jsem na literaturu, tady bych chtěl připomenout vynikající knihu, kterou vydal Petr Kováč o katedrále v Chartres, kde jsou shromážděny názory řady významných historiků umění na tuto stavbu. Ten kostel vznikl na galorímských hradbách, podobně jako Paříž byla galorímským městem, tak také Chartres. Víme, že ta stavba ze 4. století byla zničena v roce 743 vévodou akvitánským Hunaldem. Zkrátce poté vlastně došlo k stavbě krypty dalšího světce, který je tam jaksi doložen. To je svatý Lubin, tam vidíme právě tu kryptu, kde ty ostatky svatého Lubina byly uctívány. Dále víme, že již v roce 768 je zde připomenut kostel zasvěcený Panně Marii. Ta zmínka je v souvislosti s Pipinem Krátkým. A důležitý je rok 876, kdy král Karel Lisí získal závoj Panny Marie. Sancta Commissio, tedy závoj, který byl spojen s mnoha zázraky. Biskup Ganthelm v roce 911 použil závoje na praporci jako apotropaion proti normandskému vévodu Rolovi, jenž obléhal město. V roce 962 byl kostel poškozen požárem, a ta stavba byla, tehdy biskup Fulbert se obrátil na pomoc na francouzského krále Roberta, na dánského krále Kanuta Velikého. Fulbertus nechal zazdít okna do krypty a začal budovat dlouhý 108 metrů, tedy opravdu monumentální stavbu, která svědčila o významu vlastně poutí, které tam byly. Víme, že tedy
roku 1020 pak další požár částečně chrám zničil a 1050 až 1075 kanovník Rambaud odkázal peníze na vestibul západní části katedrály a děkan Abelard 1092 pak peníze na dokončení věže. Roku 1034 opět požár, rekonstrukce, ale 10. června 1194 vypukl obrovský požár, který zničil tu románskou, tedy baziliku Fulbertovu a zůstala stát jen západní část věžmy a část chóru a krypta, kde prý právě ten požár zázračně přežil, tedy ten šlojíř spojený s panou Marií. Ta stavba vlastně pokračovala na konci 13. století, byla vystavena za Kristie, 1323 až 1326 kaple svatého Piáta a kapitulní síň architektem Hugonem de Ivry, 1413 až 1417 takzvaná Vendomská kaple, to jsou ty kaple vlastně v závěru. V 16. století vlastně, tedy roku 1763 chóra sanktuář byly nově vyzdobeny v duchu klasicismu a málem tragický byl pro katedrálu rok 1793, kdy byla zničena část šlojíře Panny Marie a spálená milostná socha před katedrálou. Kostel pak sloužil jako templ bohyně rozumu, nejvyšší bytosti, ostatně to známe pak také z katedrály Notre-Dame. Co je důležité, že při té chartreské katedrále byla velice významná takzvaná tedy chartreská škola. Což byla škola, která byla založena na kvadriviu, respektive na dvou částech kvadrivia, aritmetice a geometrii. To je docela i důležité z hlediska té stavby samotné, protože ta stavba je také takovým jaksi velice složitým dílem. Ostatně součástí té stavby je labyrint. Ty labyrinty byly ve vícero katedrálách. Krásný labyrint byl v Remeši, ten byl poligonální, ten se nám nedochoval, ten byl zničen, ale ten labyrint vlastně připomíná Daidala, slavného architekta, který pro krále v Mykénách, že vystavěl tedy ten složitý komplex pro tu známou obludu Minotaura. A labyrint je tedy také takovým symbolem složitosti stavby. Když se podíváme ještě na některá taková důležitá data, já jsem zapomněl říci, že tedy když zničil ten požár tu Fulbertovu baziliku, tak biskup Reginald a de Mouscon a kanovníci se na 3 roky vzdali v důchodu ve prospěch nové stavby. Velmi také přispívalo město a král a vlastně tam existuje takový dobrý vlastně zvyk, že poutníci, kteří tam přicházeli, tak měli takovou povinnost přispět na tu stavbu, mohli zakoupit kvádr, že tedy zároveň v tom je určitá symbolika, to, že ta stavba je budována z kamenů živých. 1220 tedy kostel zaklenut a celá ta stavba byla vysvěcena za přítomnosti Ludvíka svatého v roku 1260. Takže tady vidíme, jaksi, že ta stavba byla poměrně dokončena brzo. Tady čelí té stavby s trojose, s těmi
trojici portálů, trojici oken, rozetou, královskou galerii, že v té horní části. Tady ještě jednou pohled na... Tady je závěr pak té katedrály s věncem kaplí a s kaplí svatého Piáta. A tady již vidíme onen labyrint, který ve středověku sloužil k určitým paraliturgickým hrám právě o Velikonoce. Tam kanovníci předváděli utrpení Kristovo. Ten labyrint máme krásně zachycen v tom skicáři architekta Villarda de Honecourt. Tady je zobrazena, tady tam vidíme, protože to je zasvěceno tedy Panně Marii, tak je tam socha Panny Marie v tom výklenku adorovaná anděli, ale nejvýše je Kristus, ten ještě završuje celý ten štít a zde vidíme tedy královskou galerii, která reprezentuje tu kontinuitu posvátné francouzské monarchie. Tady vidíme detaily těch svatých králů. Tak. Detail sochy Panny Marie. A samozřejmě tady chci zdůraznit, zase se podívám ještě na tu fasádu celkově. Zde v této zóně jsou pak symboly čtyřech evangelistů. Že tady jsme viděli detaily na jejich tedy postavy. Vidíme tam býka Lukášova, Markova lva, že Janova pak orla a také anděla, který symbolizuje evangelium svatého Matouše. Mluvil jsem tady o rozetě, ta západní rozeta symbolizuje vlastně stvoření. Velice často v těch rozetách byly náměty, které se týkaly stvoření světa. A důležitá je ta trojice portálu. Ty portály vlastně patří k té nejstarší fázi stavby. Vidíme opět střední portál s tématem Kristova druhého příchodu. Kristus je tam obklopen čtyřmi tedy symboly evangelistů. Objevují se tam apoštolové a proroci. Objevují se tam apokalyptičtí starci, ale také starozákonní králové a královny, že tedy opět je tady ten poukaz na tu posvátnou francouzskou monarchii. Inspirací tedy našel v té ikonografii toho středního portálu jistě autor v Saint-Denis, v Moasaku a v jiných místech, že kdy tedy zejména právě to srovnávání s Moasakem je zde patřičné. Tady vidíme detaily. Podívejme se, že ta postava Krista už je daleko plastičtější, včetně těch postav těch apokalyptických starců, než tomu bylo v Saint-Denis. Přesto si ještě ukážeme, že porád jde o architektonickou sochu, která je svázána s architekturou. Pozorovná je třeba ta ikonografie apoštolů, kdy tady je vždycky prorok s páskou a apoštol s knihou. Je zde vlastně jakýsi dialog mezi tedy proroky a apoštoly, protože učením apoštolu vychází z učení proroků. Tady to krásně vidíme, že
jsou tam nejprve v té ten tympan obklopují andělé a pak ho obklopují tedy ty apokalyptičtí starci. Tady to dobře vidíme, ten dialog apoštolů a proroků. Tady je takový velice pěkný pohled na to, že já se tady vrátím ještě k tomu celkovému vyznění. Tady vidíme tedy druhý příchod, ta brána byla zavřená. Zde pak je ten mariánský portál, kudy se chodilo do katedrály. Tam je trůnící Panna Maria, ještě o tom portále budeme mluvit. A tady pak je portál spojený s Kristovým na nebe stoupením. A zde na těch hlavicích je celý život Ježíše Krista. My jsme něco podobného již viděli, když jsme si povídali o románském kostele v Saint-Gilles-de-Gare, kde také vlastně ten život Ježíše Krista byl představen v takovém jaksi pásu, že, který probíhal přes všechny ty tři portály. Takže máme tady konfrontován ten druhý příchod s tím prvním příchodem páně na tento svět. Tady vidíme ty detaily z toho tématu. Tady je krásná ukázka, to, čím míním, když jsem tady hovořil a používal jsem ten pojem figurkolum, sloupové figury, tak tady vidíte, že skutečně ty postavy jsou nesmírně protažené. Rozhodně tady není takový ten antický kánon 7 hlav do těla, ale vidíte, že podobně jako v té katedrále, i zde dominuje ta vertikála, že směřující tedy nimi, ale co je zajímavé, pak jsou třeba ty některé naturalistické detaily u těch postav, ale tady skutečně ovládá tedy to produchovnění celou figuru. Jsou ty sloupové figury opět starozákonních králů a královen, určitě je tam Šalamoun, královna ze Sáby, že? Tady vidíme ty scény, i povšimněme si té dekorativní stránky. Ta je také zajímavá, protože jsou tam použity prvky, které známe z antické architektury. Důležitý je ten mariánský portál. Tady se dotknu opět jedné knihy, a to je kniha německého badatele Otto von Simpsona, který se právě věnoval podrobně katedrále v Chartres, v návaznosti na onu školu šártrskou, kde skutečně z té školy pochází řada vlastně významných mužů, jako byl Dionysios ze Chartres, Fulbert ze Chartres, že? A Teodorik ze Chartres, což byl jaksi kancléř kapituly, že? A právě na ta přítomnost té školy šártrské se odráží i v ikonografii tohoto mariánského portálu. Panna Maria je tam líčena jako sede sapiencie, jako stolice moudrosti, a co je neobvyklé, to se opravdu vyskytuje tady jenom v Chartres, je to zobrazení Septem Artes Liberales, sedmero svobodných umění, které se v té škole vyučovaly. A je tam vždycky ženská personifikace té jednotlivé uměny a pod ním je antický filozof, na jehož podkladě se jedna část Septem Artes Liberales vyučovalo. Tak víme, že třeba astronomie se vyučovala na podkladě Ptolemája, geometrie na základě Euklida, takže Zde vidíme tyto prvky. No a Panna Maria je tou stolicí moudrosti, ona je trůnem Šalamounovým, že? Proto zde pak vidíme ještě scény ze života Panny Marie, počínaje zvěstováním
přes navštívení, narození Krista, obětování Krista v chrámu, je tady ta oslava. Ta trůnící socha Madony, která tam vidíme, má takový romanizující charakter. To ještě ukážeme, to platí o vitrajích, kde právě na těch vitrajích je také zobrazena tahle ta socha Panny Marie uctívaná právě v Chartres. Tady jsou detaily zase těch figur sloupového charakteru, detaily těch některých postav Septem Artes Liberales. Tady je třeba krásné zobrazení gramatiky, která je zobrazena jako vlastně žena se žáčky a má metlu, že protože jak se vyučovala gramatika, že skutečně ti kantoři byli velice přísní. Vedle ní pak je muzika, že která byla součástí, protože muzika je harmonia na základě čísel a právě v té stavbě samotné nacházíme i určité, tedy řekněme, moduly, na jejich principech je ta stavba vybudovaná. Tady jsou ještě detaily těch Septem Artes Liberales. Tak. Přirozeně tam nechybí zobrazení proroků s páskami. Já, tady jsme v té levé části, kde podobně jako u toho levého portálu, který je spojen s na nebe vstoupením Krista a zde v archivoltách, pak vidíme jednak znamení zodiaku a jednak symboly jednotlivých měsíců. Je to stejné jako Saint-Denis, je tady konfrontována ta časnost a něco zajímavé je, že řada těch měsíčních prací, těch 12 měsíců se týká sklizně a úpravy vína. Tak, tady vidíme ještě detaily těch scén z Kristova života. Ještě jednou znamení zodiaku. Tak. No a na tom nároží pak, na té jižní straně, je takovýto nádherný anděl odměřující čas, takže vidíme, že tam je věčnost, Kristus, mandorle, je tam časnost vesmíru, zodiakus, 12 měsíců, řád roku. A zde vlastně je ten čas, který ubíhá během dne a tedy sluneční hodiny. No a už jsme si tady ukazovali, protože protikladem harmonie je disharmonie, tak proto zde vidíme takového osla s lirou, člověk, který reprezentuje také tu disharmonii. Ale i ta disharmonie je vlastně součástí toho velkého řádu. Tak. V Chartres je zajímavý opěrný systém, který je monumentální, protože ta stavba opravdu je velice progresivně postavená. A všimněte si, že v těch nikách toho opěrného systému jsou postavy biskupů, šartrských biskupů. Je tím naznačeno to, že právě ty biskupové jsou takovou oporou církve, sloupy církve, jako následovníci apoštolů, takže ti biskupové tady mají i takovou symbolickou funkci. Třeba v Remeši na tom opěrném systému se objevují postavy andělů. Tady vidíme právě ty postavy šartrských biskupů v detailech.
tady pohled na katedrálu, na její tedy jižní transept a ještě samozřejmě severní transept následně, a ty transepty jsou opatřeny portály. Ten portál na jižní straně, který je neméně monumentální než ten portál na té severní straně, je spojen s říší Kristovou v tomto světě. Je tam portál s Kristem soudcem, jsou tam zdůraznění mučedníci, tedy ti, kteří následují Krista, jsou tam zdůraznění apoštolové, vyznavači a svědci. Můžeme říci, že tedy je tam představena říše Kristova v tomto světě a budova a církev, která je tedy budována. Tady ještě detaily. No a dostáváme se právě do toho jižního, k tomu jižnímu portálu. Já jsem Kristus, jak jsem řekl, to je opět druhý příchod Spasitele. Obklopují ho 9 kůrů andělských, že tady vidíme Krista na tom trimo, který žehná. A tady je ta levá část, se ještě jednou vrátím k tomu tympanonu, tam vidíme vlastně, že tam je Kristus na tom trimo jako je s knihou, že? A nahoře v tom tympanonu je opět Kristus při posledním soudu mezi Panou Marií a svatým Janem Křtitelem, nad ním opět andělé drží arma Christi. Tady vidíme opět zatracené apoštoly. A tady je to zajímavé zobrazení těch tedy z některých zatracených, mezi ní patří tedy, jak vidíme tam dokonce i řeholnici, že bohatou měšťku je tady naznačena ta spravedlnost smrti. Tady je to v detailech. Tak. Tady jsou ti, kteří s nadějí očekávají druhý příchod. Opět duše v lůně Abrahamově. No a dostáváme se k té levé části, kde je opět zobrazen tedy Kristus žehnající. Je tam také kamenování svatého Štěpána. Zatímco ten střední portál je spojen s apoštoly, ten levý portál transeptu je spojen s mučedníky. Je tam mučedník Štěpán, Kliment, Teodor, Jan Křtitel, že tedy ta sféra mučedníků. Tady to dobře vidíme. Je tam i svatý Eustachius. Tady vidíme tady ten portál. Tak. No a ten pravý portál, tam se vlastně objevuje téma vyznavačů, že je tam zobrazen svatý Jiří, svatý Mikuláš, svatý Martin, že tedy témata, která bezprostředně souvisí s vyznavači. Tady to dobře vidíme. Tady je ta legenda o svatém Martinu, o jak se dělí se žebrákem, že je legenda o svatém Mikuláši, jak dává ty hroudy zlata dívkám. A je tam také samozřejmě svatý Jiří zde. Nahoře svatý Jilíz, tady je to velice pěkně zdůrazněno. Tak. Tady ještě detaily z těch portálů. Tak.
No a dostáváme se i k severnímu portálu. Jestliže ten jižní portál byl výrazně christologický, kde byli tedy mučedníci, apoštolové, vyznavači, tak ten severní portál toho severního transeptu je spojen s panou Marií a zase s některými postavami místních svědců, ale také svědců, které souvisí s různou ochranou že těch duší, které tam přicházejí. Jsou tam i blaženosti, zobrazení blaženosti lidské duše, že je tam zobrazen, je tam opět se tam znovu začínají objevovat v náznacích jednotlivé disciplíny Septem Artes Liberales. Tady je ukázka. Jestliže na té jižní straně byl Kristus, tak zde je tedy zobrazena Maria a také svatá Anna. V tom portále pak je zdůrazněno korunování Panny Marie, že to jsou ty blaženosti lidské duše. Objevuje se tam vlastně první příchod spasitele, klanění třech králů. Tak. Takže to by byla prosím katedrála v Chartres. Ta katedrála v Chartres má ještě jednu věc, která stojí za pozornost, a to jsou vitraje. Vitraje, jak jsem řekl, se nám dochovaly i v Saint-Denis, ale největší soubor středověkých vitrají je právě v Chartres. A tam se právě setkáváme i s malou ztrátou těch vitrají, protože ta katedrála výjima francouzské revoluce nebyla nějak postižena, bo vitraje byly v Remeši, jenže Remeš byla poškozena několikrát, naposledy za první světové války. A ta vitraj s svými ikonografickými programy doplňuje ten program sochařský. Tady je taková ukázka okna kameníků. To je docela důležité. Tam vidíme kameníky při práci na katedrále, mají tam sochu ve stolici a na té jedné soše pracují dva sochaři. To je docela důležitá věc. Zřejmě se specializovali. Jeden z nich dovedl lépe drapérie, tak tesal drapérie. Druhý jak si dovedl lépe tu obličejovou část, nebo tak tesal obličeje. Tady je pak ta otázka vlastně té takzvané umělecké originality, tedy která s tím souvisí. Půjdeme dále. To je pohled na tu západní část, tou trojicí oken, kdy té západní části právě ta rozeta byla často vlastně spojována se stvořením nebo se základními tématy. Podobně jako ten portál byl tedy vyhražen druhému příchodu, tak také ta rozeta má co dočinění s druhým příchodem, když je tam Kristus v majestátu. Objevuje se tam 12 apoštolů, a také tedy témata andělů a ochranné funkce andělů. Ten střední portál pak je spojen se životem Krista, je zde prezentován celý život Ježíše Krista. Pak máme portál, kde je kořen Jese, opět tedy původ Ježíše Krista.
A pašie a zmrtvých stání, tedy, to je na tom posledním okně. Vidíme, že celé jednoznačně to, co je řečeno na těch portálech, tak je pak ještě jednou řečeno v podobě tedy těch vitrají. Tady vidíme detaily, tady je právě o to okno s prorokem Jese. No a dostáváme se do transeptu. Ta okna z té západní rozetě a ta západní okna, stejně tak sklomalby v rozetách, zaplatili buď panovník nebo někdo z významných francouzských šlechticů. Okno v severním transeptu, kde je okno v jižním transeptu, je spojeno právě s vévodami z Bretaně, tak v tom jižním transeptu vidíme Krista, je obklopen evangelisty, je obklopen anděli, apokalyptickými starci, že? Tahle ta rozeta vznikla po roce 1225 a dole je právě ta černá Panna Maria. Objevují se tam evangelisté Matouš, Lukáš, Jan a Marek a pod nimi jsou pak proroci. A zde pak jsou vyobrazení donátoři, tedy o nich jsem tady mluvil, který tedy je to šachovnice vévodů z Bretaně. To je jižní transept a v severním transeptu, ten je mariánský, opět vidíme, že tady koresponduje ta ikonografie toho portálu v transeptu, který je také mariánský s tématem těch sklomaleb, tak tady vidíme panu Marii ve středu, trůnící panu Marii, je tam David, je tam Šalamoun, tohleto okno zaplatil Ludvík IX. A jeho matka Blanka Kastilská, vidíme tady královský znak, vidíme zde svatou Anu s panou Marií a vidíme zde vlastně také některé významné předobrazy ze Starého zákona, jako je Šalamoun, Áron, Melchizedek a David, že, protože Kristus je z rodu a čeledi Davidově. Takže tady jasně vidíme ten akcent prostě na tu posvátnou, opět tedy na život Panny Marie. Tak. Zajímavá jsou ta okna v chóru. Jestliže tedy rozetu a rozety, tu západní rozetu a rozetu severní a jižní, platili významní šlechtici, tak ta okna v lodi, ty vitraje, platili často řemeslnické korporace. Chartres bohatlo na plátnu, takže jsou tam plátenníci. Je tam to okno, které jsme viděli, to okno, které zaplatili kameníci a tak dále. Ještě jsem se zapomněl zmínit o oknech v závěru, které také platil francouzský král. A to okno závěru zase, protože jsme v Mariánské katedrále, tak je tam opět zdůrazněna ta sede sapiencie toho šartrského typu. Tady vidíme, to je ta románská vlastně socha, že na ní spočívá Duch Svatý. No a tady jsou pak ukázky některých těch vitrají. Tenhle ten turnaj, to okno zaplatili ti, kteří vyráběli zbraně.
je tam. Nebo tady je krásný pohled na obchodníky, jak tam ten jeden obchodník počítá na prstech, že zase nám ty scény evokují tu každodennost života takového města. Jsou ukázky z těch oken. Objevil se tam třeba i oblíbený světec svatý Eustachius. A to je ještě jednou to okno těch sochařů, kteří se tam na tom podíleli. Jo, tady je takový zázrak s plátnem, protože jsem tady řekl, že Chartres bylo založeno na obchodu právě s plátnem. Tak. Takže prosím, to by bylo k těm vitrajím. Tady ještě Placidus. Tak. Tak. Prosím, to je tedy katedrála Chartres a já bych ještě učinil takový úvod k jedné katedrále, která je korunovační katedrálou francouzských králů, a to je katedrála v Remeši. Stejně jako Chartres, stejně jako tedy Paříž, i Remeš byla antickým městem, byly tam římské lázně a víme, že podle kronikáře Flodoarda zde byl již kostel založen roku 401, a to si pamatujeme, to svatým Nikásiem, který byl ještě tedy ženatý, byl prý zabit vandaly, 407, a jeho matkou byla svatá Celínie a sestrou svatá Euterpia. Celínie i Euterpia se objevuje právě v ikonografii Remeše. V roce 496 zde byl pokřtěn Clovis svatým Remigiem. V roce 816 se zde konala první korunovace, a to Ludvíka Zbožného od papeže Štěpána. Ta stavba merovejská byla přestavěna v roce 846 biskupem Ebem. Arcibiskup Hincmar ji nechal vyzdobit nádhernými sochami, vitrajemi a tapisériemi. A v roce 976 jaksi zde začal být postavena další dům. Byl zde v tomto domě konat sňatek Jindřicha I. a Anny Kijevské. A 1210 po požáru na žádost biskupa v Remeši Filipa II. Se začala stavět nová katedrála. 1241 byla dostavěna loď. 1275 se tedy tam podílí na té stavbě Jean de Loup, Gaucher z Remeše a Bernard de Soissons. A tedy 1241 je dokončena loď. Když se podíváme, toto je Remeš. Vidíme, že v Remeši dominují dvě stavby. Remešská katedrála a kostel svatého Remigia, světce, který tedy dal víceméně Remeši jméno, to byl svatý Remigius a svatý Nikásius. Z té baziliky svatého Remigia byla v předvečer korunovace přenášena ta ampulka s tím posvátným olejem, který sloužil pomazání. A jako jediná z katedr, nebo jako jedna z mála katedrál, v Paříži byl také trošku větší prostor před tím západním průčelím, měla poměrně volný ten prostor před západním průčelím, aby se lidi neušlapali v případě tedy
korunovace panovníka. Tady vidíme takový velice krásný pohled letecký na katedrálu v Remeši. Po pravé straně je biskupský palác s takovým velkým sálem, kde se odehrávala korunovace a kaplí. A zde vlevo byly kapitulní domy a tam je také transept, také tedy, který patřil vlastně ke kapitule a k soudu. Podívejme se ještě teď na takovou základní ikonografii toho průčelí katedrály tedy remešské. Opět trojosé průčelí, dvojice věží s výraznou královskou galerií, ve kterých právě dominuje ten křest Chlodovíka a pomazání, Rozeta, motivy krále Davida, protože právě tady je ten akcent na Davida a Šalamouna, že to se objevuje pak i u prezentaci panovníků. I Karel IV. Se prezentoval jako moudrý Šalamoun a statečný David. A co je tady zvláštní, je to, že ty portály jsou bez tympanů. To ještě uvidíme. Jsou proto, protože ty portály jsou vlastně jakousi slavnostní branou, kterou vycházel korunovaný francouzský král. A uvidíme ještě jedna taková zvláštnost té katedrály, že tam je architektonicky pojednána i ta zadní strana té západní stěny, protože prostě to byla ta slavobrána. Zde pak, na tom předním portále, protože jsme v korunovační katedrále, je téma korunování Panny Marie. Takovou aluzí vlastně na toto téma je takzvaný tympanon od kostela Panny Marie Sněžné. A jinak vlastně zde vidíme postavy Krista jako poutníka, je tam Petr, Pavel, Jan, že tedy významné sloupy církve. Okolo Rozety jsou scény ze života Davida a Šalamouna. Zde tedy je korunování Panny Marie, zde je téma Kristova utrpení a Kristova oslavení. A zde pak, ukážeme si to ještě v detailech, jsou reliéfy související s nalezením svatého kříže a zkoušením svatého kříže, co souvisí samozřejmě zase s panovníky, protože každý panovník je ochráncem svatého kříže. A tady je závěr té katedrály s věncem kaplí s tím biskupským palácem. Tak. A tady je pohled na ten půdorys té remeské katedrály s kryptou samozřejmě, do toho jsou vepsány ty starší stavby, ta starší stavba románská, která tam byla. Tak. Tam vidíme ještě ten labyrint původní, tady vidíme závěr té katedrály. Tak. A snad jenom pro zajímavost, tady vidíte nákres náčrtníku Villarda de Honnecour, konfrontovaný s tou skutečností, tam byla ta jasná inspirace právě tím náčrtníkem, nebo si Violet Ludic zachytil tu situaci právě té katedrály remešské. Tady vidíme krásné zobrazení toho průčelí, ještě jednou, tedy nahoře královská galerie, křes Chlodovíka, historie Davida, výjevy z historie Davida a Šalamouna, nejvýraznější postavy Kristus jako poutník a
Petr a Pavel a Jan, portál střední spojen s panou Marií, víte, že tam není tím panem korunování Panny Marie, ukřižování, a zde pak je tedy zdůrazněn ten první příchod spasitele na tento svět a také poslední soud, který je tam přítomen. Takže vidíte tedy sami, že tady je to trošku jiné. Pardon, tady je poslední soud a tady je ten první příchod. Že to je trošku jiné, že ten druhý příchod je na tomto pravém portále, zatímco ten první příchod s tou akcentací toho korunování Panny Marie, která má poukázat na toho korunovaného krále, je zde. Já bych tím tedy dneska tu přednášku skončil a příště si dokončíme Remeš a podíváme se také pak i k nám na katedrálu svatého Víta Václava a Vojtěcha. Děkuji vám dneska za pozornost.